Hezký všem, dneska se spolu protáhneme. Je dobré to zařadit určitě po jakémkoliv cvičení. Neměli byste vůbec končit cvičení bez toho, aniž byste se protáhli. Takže vám dám takový lehký návod, zhruba tak 10 minutek na to, abyste protáhli všechny svalíky, jenom tak jako v rychlosti, aby vás druhý den nic nebolelo, abyste se neskracovali a po případě uvolnili nějaký ty bolístky. Sedíme na zemi, dlaně do země, prsty do stropu, ukloníme hlavu stranou, na druhou, šikmu dopředu, pomůžu si rukou, ramena pořád tlačím dolů, na druhou stranu, na střed, zase ramínka dolů, brada k hrudníku a dýcháme. Tak, uvolníme ramena, na druhou, jedna ruka za hlavu, rovný záda, druhá ruka. Když budete potřebovat někde, zůstanete si díl v té pozici, abyste to víc protáhli. Ramena dolů, ruku stranou potáhnu spodem, hezky hlava stranou a rameno dolů. Tlačíme. Táhneme ruku, hlavu za prstama ukláníme. Na druhou. Zádu spojíme ruce, propneme, protáhneme, rovný záda a dýcháme do hrudníku hezky nahoru. Volníme, opřeme o loket, protáhneme do dálky, nejen do dálky, ale i za sebe, do zádu. Na druhou. Přitulíme ke kolínku, opřeme o loket, obejmu koleno do kříže, hlavu až za nohu, až do zádu, zadeček tlačím do země, aby jsme cítili, že protahujeme krásně bedra, šikmý příško, zadeček asi ucítíte. Dýchám hezky až mezi lopatky nahoru. Na druhou. Vytočíme do zádu za nožku. Na druhou. Tak, dáme chodidla k sobě, přitáhneme je, chytíme za kotníky a loktama stlačíme kolínka k zemi. Pořád dýchejte. Chytíme za špičky, nádech se vytáhneme nahoru, narovnáme se a výdech zabalíme dolů do půlíčka, čelo až k špičkám. Nádech narovnat a nádech narovnat a výdech zabalíme dolů. Tak, natáhneme nůžky, chytíme za kotníky, vytáhneme z pasu, zadeček tlačíme do země, aby jsme protáhli bok. Přitáhneme špičky, přitáhneme, klidně se nám můžou nadzvednout paty od země, kulatý záda a brada k hrudníku. Prodýcháváme a propneme špičky, srovnáme záda a když se nedotkneme kotníku, když tam nedošáhneme,
přitahujeme bříško. Když má někdo vůbec problém sedět rovně, tak se může chytit vzadu, zapřít se a předklonit. Důležité je mít proplý kolena. Nožky od sebe dáme. Chytíme se do kříže, za špičku. Zadeček do země tlačíme. Hlava ke kolení. A dýcháme. Na druhou. Na střed. Uvolníme nožky. Stejnko. Druhý. Pohoupeme v kolínce. Po zádech. Kdyby to někomu nedělalo dobře, samozřejmě nemusí. Zůstaneme ležet, přitažení kolínka k bříšku a výdech zabalím do klubíčka, nádech rozbalím. Výdech zabalíme, nádech rozbalím. A ještě jednou. Natáhneme jednu nožku na zem, kotník uvolníme. A přetočíme stranou kolínko k zemi, ruka natažená jde na druhou a zase dýcháme. Vyměníme, přitáhneme druhou nožku, kotník uvolníme a přetočíme. Natáhneme nožky nahoru, jednu nožku dáme přes druhou, otočím, chytíme za tu nataženou, provlíknu ruce a přitahujeme zlehka. Jenom zlehka, jak to zvládnete. Vyměníme. Měli byste cítit zadeček hlavně. U té pokrčené nožky. Tohle byl opravdu takový krátký stretching, ale je dobrý ho zařadit na konec toho cvičení. Bylo to na všechny možné svalíky, některý jsme vynechali, takový ty detailový, to už je potom na vás, když